Dopravní situace v centru Hlinska v současné době není ideální, probíhá hned několik rekonstrukcí, přesto se město snaží dopravní obslužnost řešit. Více už se starostou Miroslavem Krčilem. Je pátek 27. srpna a stojíme na křižovatce u bývalého Telekomu, na křižovatce mezi ulicí Porkyňova Kavánova. V jaké fázi je první část ulice Kavánova? Tak jak vidíte za mnou a slyšíte ten ruch, který tady panuje, tak v současné době, v tento den, tedy v pátek, je dokončována první část, první etapy rekonstrukce ulice Kavánova, to znamená od hlavní křižovatky na Offlandě, zhruba po křižovatku nebo těsně za křižovatku s ulicí Purkyňova, tak v těchto dnech nebo dneska by to mělo být položena ta druhá vrstva a pak se bude pokračovat dál. Kdy bude ulice zprojezněná a jakým způsobem? V týdnu od 30. srpna by měla být tato první část ulice Kavánova zprůjezněna tak, aby mohla být v podstatě odsud obsluhována ulice Purkyňova nebo část ulice Purkyňova a ulice Rajzova. A ty práce se přesunou v podstatě do oblasti před KOP, před prodejnu jednoty a před křižovatku nebo do oblasti mezi křižovatkou s ulicí Ležáků, Kavánova a ulicí Rajzova. Takže takhle to je naplánovaný, abychom v podstatě umožnili obsluhu Purkyňovy a Rajzovy ulice, tak ta první etapa byla rozdělena na dvě části. Jak dlouho bude druhá část trvat? Určitě to bude zase tak, jak je to naplánovaný, minimálně ten měsíc, měsíc a půl, a uvidíme, jak ty práce budou pokračovat. Na jakou částku vyjde celková rekonstrukce ulic Kavánova a Erbenova? Je to částka zhruba 15 milionů korun, ovšem náklady města budou nižší, protože jsme byli úspěšní v získání dotace a od Ministerstva pro místní rozvoj jsme získali zhruba 8,5 milionů korun jako dotaci, takže za městem Hlinsko bude ta menší část.